se mi zdá, že ty průzkumy jsou celkem irelevantní, pokud vůbec není ujasnění to, o čem se vlastně diskutuje. A pod tím termínem se potom ukrývá spoustu docela odlišných situací, které by tam zvláště diferencovat. Takže vlastně mám na programu 3 věci. Nejdříve chci vyprávět jeden příběh, pak chci uvést pár výsledků z jednoho empirického výzkumu a zakončit to hlavná stereotypologií. A ten příběh je následující. V roce 70 se narodila v Lechu žena, která ve svých 22 letech měla autonehodu. Při té autonehodě utrpěla politrauma hlavy, dostala se do bezvědomí a v tom bezvědomí 17 let žila, než byla ukončena její umělá výživa a hydratace, čili byla vytažena sonda a ta žena zemřela. Její otec po 6 letech, když byla v tomto stavu, žádal soud, aby soud ho zmocnil k tomu, aby mohl té ženě rozhodnout, to byla jeho dcerou. Soud to poprvé v roce 1999 odmítnul, poprvé to odmítnul v roce 2005 a v roce 2008 to ten soud schválil, dokonce potom v odvolacím řízení a ta žena skutečně byla odpojena, tady ji máme. A myslím, že to bylo 9. února 2009 zemřela, jmenovala se Englaro. Já teď mám jeden dotaz, byla to eutanázie nebo to nebyla eutanázie, a bych vás poprosil, abyste vy, kteří si myslíte, že to byla eutanázie, zvedli ruku. Počítám správně, děkuju. To znamená, že pro většinu to asi eutanázie nebyla, nebo většina k tomu nemá vydiferencovaný názor. Tady je jenom tak poznámka z Catholic News Agency o panu kardinálu Antonellovi, který říkal, že Elvána spí 17 roků. Dál to nakonec. Tohle je ta druhá část. Týká se toho empirického výzkumu, který jsme udělali mezi studenty lékařské fakulty prvního ročníku u nás v Brně. To celé spočívalo v tom, že dostali jednoduchou otázku, co je eutanázie. A nevymýšleli jsme pro ně žádné prefabrikáty, zůstala jen tahle otevřená otázka, oni odpovídali. 204 respondentů dohromady, tady je potom uvedeno, kde to bylo publikováno. Takže my jsme těch 204 odpovědí vzali a v nich jsme hledali znaky, které těch 204 studenty použili k tomu, aby eutanazii zadefinovali. Celkem použili 35 znaků, nejčastěji použili, tady je to potom celých přehledu, nejčastěji použili dobrovolné ukončení života, což bylo 74 lidí, 38 v podstatě přeložili ten termín do češtiny, což je asi ta jediná věc, kde existuje shoda. A sice na etymologii, na úrovni etymologie, že každý ví, že v řečtině je dobrý a tchántus je smrt. Ale to je tak asi to jediný, kde ta shoda panuje. Někteří řeknou, že žádná smrt nemůže být dobrá, protože by to byl protimluv sám sobě, že smrt nemůže být dobrá. Já teď to nechci procházet, jenom chci ukázat těch pár znaků, který ti studenti prostě identifikovali k tomu, aby eutanazii zadefinovali. Tady vidíme, že docela vzadu, třeba z 31 položka, se objevuje autonomie jednotlivce. V jednom případě by to byla sebevražda z těch 204. K tomu, aby ji definovali, použili jeden znak ve 117 případech, 2 znaky použilo 77 respondentů, pouze 9 respondentů použilo 3 znaky a toliko 1 respondent použil 4 znaky, což mě přijde docela zajímavé. Tady je v přehledu schéma kombinací těch znaků, těch 35, které byly uvedeny, a z nich jsou vytaženy ty, které by odpovídaly i klasické definici eutanázie, tak jak je používaná v Beneluxu. A já teď nechci trávit moc času tím nějakým dalším popisováním, jenom jeden z těch výsledků toho výzkumu je ten, že ty holandské definici eutanázie odpovídal jeden student, přesně jedna český píšící studentka, což je hladina 0,5%. Tím, že to byla otevřená otázka, tak bylo spoustu zajímavých odpovědí.
jenom pár z nich přečtu, nechci teď dlouho se zdržovat, že to je milosrdné na nebevzetí, to číslo v závorce vždycky znamená číslo respondenta, nikoliv číslo, kolikrát to bylo řečeno. Asistovaná smrt, když pominuli všechny důvody bytí dané osoby. Bolestný odchod z tohoto světa v případě, že už nemám zájem zde dále setrvávat. Pomoc trpícím, vysvobození z jejich beznaděje a ze světa. Přeskakuju. Lehká příjemná smrt, ukončení života na přání pacienta či jeho rodiny, to je nový. Pokud je pacient neschopen projevit svůj názor z určitého důvodu, bolest, lehká nemoc, samota, nechuť do života či jiné vlastní rozhodnutí. Úspěšné utišení pramenu života provedené s odborností lékařů. Umělé přerušení života těžce nemocného člověka. Ukončení života pro ty, kteří ví, že je dřív nebo později čeká smrt. Ještě nad tím. Ukončení života člověka, který si myslí, že smrt by mu udělal největší radost. Poslední možnost dobrovolně a důstojně odejít z tohoto světa. Dostávám se teď k těm 15 zmíněným typologiím, což je 15 pokusů, nebo spíš 15 návrhů na definici eutanazie je. Nejdřív je projdu rychlým přehledem, potom se chci u jednotlivých trochu zastavit. Ten první, co tam je rychlá, klidná smrt. Například člověk umře bez spánku, což asi není ten obvyklý případ, tak jak je eutanazie dneska chápána, nicméně historicky má poměrně dlouhý kořeny. Dobrovolné ukončení života, to se vztahuje potom k autothanatosu, čili k sebevraždě nebo k sebeusmrcení. Eutanazie ex territori je koncept, který se objevil v 17. století a docela ovlivnil potom novověký chápání. Nedobrovolné ukončení života společensky nežádoucích osob, to je něco, co bylo o něco později, tak asi 1870 a dále, že by se tak prostě řešil ten problém lidí, kteří jsou vážně a nevylečitelným způsobem nemocní. Předesílám, že to je úvaha na úrovni závěru 19. století. S tím, že tam byly dvě možnosti, že by to bylo dobrovolně, případně nedobrovolně, ale většinou to chtěli dobrovolně. Nedobrovolné ukončení života nevhodných lidí na základě rasy a medicínských kritérií, tak to je to, čemu se říká eugenická eutanazie za nacismu. Způsobení snadné smrti pomocí sedativ, čili v podstatě předávkování sedativy, elektricky asistovaná sebevražda, to je srozumitelný. Nezahajování medicínsky márné léčby, to, čemu se jinak říká medical futility, léčby, která by nebo postupu, který by sice objektivně prodlužoval život, na druhou stranu by ale produkoval strádání terminálního pacienta, to, čemu se v terminologii říká without life sustaining treatment. Dalo by se diskutovat potom, jestli to je nebo není léčba, k tomu možná za chviličku. Další možnosti ukončení medicínsky márného postupu, který prodlužuje život a strádání pacienta, čili ukončení té léčby, která už byla započata, to, čemu se říká withdrawing life sustaining treatment. Další možností je bezbolestné ukončení života pacienta nesnesitelně trpícího lékařem a na pacientovu opakovanou žádost. Případně ukončení života terminálně nemocného pacienta a opět lékařem na pacientu trvalou nebo opakovanou žádost. Další možností by bylo bezbolestné ukončení života terminálně nemocného nebo nesnesitelně trpícího inkompetentního pacienta, čili tam už nefiguroval jeho žádost, někdo jiný by rozhodl, že on nesnesitelně trpí a tím pádem by ukončil jeho život. Bezbolestné ukončení života terminálně nemocného nebo nesnesitelně trpícího kompetentního pacienta bez jeho žádosti, případně proti jeho vůli. Nakonec bezbolestné dobrovolné či teď v alternativu k nedobrovolnému jsem volil násilné ukončení života jiné osoby než terminálního pacienta. Tam by naskakovaly celý plejady typologií medicínských. A to poslední, co tam je bezbolestné dobrovolné či násilné ukončení života terminálně nemocného nebo nesnesitelně trpícího, ovšem někým jiným než lékařem. Tak to je v přehledu těch 15 typologií, kterým bych se teď v stručným komentáři chtěl věnovat. První je hrozně starý typ, já si to možná sednu, už teď často chci přečíst.
Jak když Světomius popisoval život 12 císařů, a když popisoval život císaře Augusta, podotýkám, že mu bylo skoro 670, když umřel v tehdejší době, tak to obsal následujícím způsobem. V poslední den svého života se opětovně vyptával, zda již lidé venku o něm starostlivě šeptají, požádal o zrcátko, dal si učesat vlasy a upravit propadající se tváře. Pak předvolal přátelé, vyptal se jich, zda si myslí, že příhodně dohrál životní komedii. Potom se všemi rozloučil a skonal, dosáhnout darem osudu konce lehkého takového, jaký si vždycky přával. Vždyť kdykoliv slyšel o někom, že zemřel rychle a bez jakýchkoliv trápení, vyprošoval si pro sebe i pro své drahé takovou eutanatos. To je ono řecké slovo, kterého obvykle užíval. Tam Světomius přerušil latinský text a vložil tam ten řecký text, řecké slovo eutanatos. A já jsem už avizoval, že tohle není ten převažující obsah termínu eutanazie dneska v souvislosti s poměrně intenzivní medicinací a medikalizací, případně technizací smrti. A ta medicínská realita je jiná, než je ta představa dobré smrti, tak jak si ji představoval nejenom císař Augustus. Já myslím, že ta linie toho, co dobrá smrt je, vyšla dějinami napříč, že by měla svůj význam dneska. Nicméně to není ten vlastní obsah, kvůli který tomu dneska eutanazie je povětšinou diskutovaná. Ale možná, že se shodneme teď možná napříč, že tohle to byla dobrá smrt. Může tak, jako musel tenkrát Augustus, že by nebylo špatný. A druhým typem je dobrovolné ukončení života. Tedy situace, kdy žít s velice nízkou hodnotou je problematický a smrt se zdá být menším ze dvou zel, který nakonec člověk volí. Takovýto postup by byl výrazem autonomie daného člověka, výrazem jeho odpovědnosti jednak vůči sobě a jednak vůči společnosti. A tady bychom opět mohli sledovat hodně dlouhou linii historicky, minimálně od stojí počínaje až po novověk, kdy sebevražda nebyla chápaná jako něco morálně špatného z definice, ale jako něco, co v určitých situacích je člověk skoro bych řekl povinován udělat s ohledem na sebe a případně i s ohledem na druhé. To, čemu se říká voluntária, čili dobrovolná smrt. Útrapy nemocí, stáří či osudu totiž mohou být horší než anihilace sebevraždou. To tvrdil David Hume, když napsal svůj malý spisek On Suicide. Myslí si, že značné strádání a přání zemřít je možné chápat jako výzvu, již je člověk odvoláván ze života. Že v tomto případě člověk není povinován k tomu, aby v životě dále zůstával. Takže Hume oproti středověkému pojetí a ve shodě s antickou tradicí tvrdí, že utrpení již nemá sociální přínos a je naopak zátěží pro jednotlivce i pro tu společnost, nezakládá povinnost život dále prodlužovat. Naposledy, co jsem tam uvedl, je starý Nietzsche, kdy v Zarathustrovi je místo o svobodné smrti. Meinen Tod lobe ich euch, den freien Tod, den mir kommt, weil ich werde. Chválím vám moji smrt, svobodnou smrt, která přijde tehdy, protože chci. Čili mít tu věc pod kontrolou. Tím jenom se může ilustrovat si význam to, čemu se historicky říká mors voluntaria až po dnešní dny. Byť možná tohle se přesně nevejde do ten koncept eutanazie, tak jak je běžně diskutovaný. Třetí typ je eutanazie ex territoria. Já jsem už zmiňoval, že ten koncept pochází od Francise Bacona a spočívá vlastně v lékařském doprovázení umírajícího, což je velice zajímavý koncept. To nemělo s naší eutanazí nic společného, protože tenkrát nebyla možnost život jakkoliv prodlužovat. Ta eutanazie ex territoria podle Bacona spočívala v tom, že lékař prostě sedí u lůžka nemocného a pomáhá mu tišit bolest tak, jak to prostě tenkrát možný bylo. Dnes bychom to asi zahrnuli pod paliativní péči. Ta poslední odrážka, že to je výzva pro současnou medicínu, by vyžadovala možná další komentáře. Čtvrtý typus je nedobrovolné ukončení života společensky nežádoucích, čili nevylečitelně vážně nemocných, případně postižených.
To je koncept, který se narodil jednak v Antice, ale byl revitalizován v 19. století v jeho závěru. Ta souvislost tam je zejména s tím spisem od Samuela Williamse, který v 1872 publikoval malý spisek Eutanazie, kde říká, že bezbolestná smrt nevylečitelně nemocného pacienta je vlastně povinností lékaře, který má zaprvé rozpoznat takovou situaci, tomu pacientovi to má vysvětlit, má podat anestetika a toho pacienta usmrtí za ty podmínky, že pacient s tím bude souhlasit. Williams tam kladl důraz na to, že by to muselo být dobrovolný. A pak se tam dal ještě jeden odkaz něco pozdější, a sice ten známý spisek dvojice právníka a psychiatra Karla Windinga a Augusta Ocheho, Freigabe der Vernichtung Lebensleben, ihr Maß und ihr Tod, čili dát k dispozici zničení života, který není hodný žití, což se stalo takovým manifestem pro pozdější potom eugenickou eutanázii a příručku pro selekci na masovou likvidaci. Extenze tohoto pojetí potom pokračuje v dalším typu, který je velice dobře známý a některými velice připomínaný právě v souvislosti s současnou diskusí eutanázie, totiž to, co se dělo za nacismu, totiž to, čemu se jinak říká eugenická eutanázie, kde ten princip byl princip nedobrovolnosti a eskaloval potom do genocidy, byť jistě genocida ještě možná něco jiného než eutanázie, kde původní důvody sociální byly rozšířeny o medicínské indikace. Tam v té poslední odrážce je jedno datum, to je datum, tvrdí se, že to je antedatovaný, kdy Adolf Hitler dal svému čínskému lékaři doktoru Bellerovi rozkaz, kde mu nařídil, budu to říkat takřka v doslovném překladu, pod odpovědností jste povinen, aby po medicínském přezkoumání, tam, kde se jedná o Lebensleben, to je ten termín, který tam byl od už 20. let, aby po medicínském přezkoumání byla udělena Gnadentod, smrt z milosti. K tomu bylo 14 indikačních kritérií, ty nebudu vyjmenovávat, jenom pár z nich, hluchota, slepota, maniodepresivní syndrom, homosexualita, případně alkoholismus a další. Na základě tohoto němečtí lékaři vůbec životili asi 300 000 německých občanů. To ještě není žádná genocida, to ještě není holokaust. To zapadá do toho, čemu se říká eugenická eutanazie. Způsobení snadné smrti pomocí sedativ je dalším typem. A to je velice stručně. Na jedné straně je problematika léčby bolesti, která má sebou celou plejádu dalších spoluúčinků, nechci ani říkat vedlejších účinků. A otázka potom titrace, čili dávkování takové léčby nebo takového postupu. Případně šedá zóna, která s tím může být spojená, která souvisí právě s algoritmem dávkování. A ta otázka, která tam je formulovaná v závěru s termínami sedace, je nebo není eutanází. Tohle je další typ, který někdy bývá směšován nebo zařazován pod eutanází, totiž lékařsky asistovaná sebevražda. Historicky ta tradice je už evidentní, to jsem zmiňoval před chviličkou, euthanatos jdoucí až do antiky. To se tam je uvedeno jako doktor smrt se vztahuje k doktoru Kevorkianovi, který byl takovým otcem tohletoho konceptu, který byl přijatý ve 5 státech Spojených států, Washington, Oregon, Montana, Vermont a Nové Mexiko, kde podotýkám je důležité medicínské kritérium pro tu lékařsky asistovanou sebevraždu, tímž je life expectancy kratší než 6 měsíců. Další typologií je nezahájení marné léčby, spíš bych měl říct marného postupu. Podle mého soudu to je trošku nešťastný, to ten náš český překlad futility. Futility nemusí nutně být léčba, zatímco my používáme prostě ustáleně ten termín léčby, protože jsem to tam napsal, teď mám svoje pochybnosti, protože se nedomnívám, že se povětšinou o léčbu jedná, která by prodlužovala život pacienta na druhou stranu, terminálního pacienta na druhou stranu by mu produkovala další nová strádání a vlastně prodlužovala ten proces umírání. A ty důvody jsou evidentní, že to se tam jedná o to, že ten pacient má nulové vyhlídky
že benefit, který by mohl ten postup poskytovat, je buď to na nule nebo velmi blízko k té nule. A navíc ještě k tomu se tam produkují ty vedlejší efekty, další strádání. Někteří ten postup označují za pasivní eutanazii. 9. typem je ukončení marné léčby prodlužující život, čili v podstatě to samé, co bylo předtím, jenom s tím rozdílem, že tady ta léčba, která předtím už byla započata, nebo ten postup, který byl započatý, teď bude ukončený, zatímco v tom prvním případě by ani nebyl započatý. Do tohoto kontextu potom spadá ten příběh, který jsem vyprávěl na začátku, je tam Karolina Engláru uvedená jako poslední. Zatím očkám bylo ještě spoustu dalších lidí. Opět podotýkám, že někteří ten typ označují za pasivní eutanazii. Dalším typem je bezbolestné ukončení života pacienta, který nesnesitelně trpí, kde je lékař ten, který ukončuje život, a pacient je ten, který opakovaně o tento postup žádá. Toto je prosím to, co je standardní definice eutanazie ve státech Beneluxu, čili těch 3 státech, kde eutanazie je legální. Zajímavé je tam to kritérium nesnesitelného utrpení, což dle mého soudu je čistě subjektivní kritérium, který medicínsky je velmi obtížný jakkoliv objektivizovat. Nehledě na to, že se na to navazuje další komplex otázek, které tam jsou v té poslední odrážce, co ten člověk, který je nezletilý, případně dítě nebo pacient, který je dementní, má depresi nebo pouze trpí existenciální frustrací. Toto je v podstatě totéž s tím, že kritérium, který tam je uvedený, není kritérium nesnesitelného utrpení, ale terminálního stádia choroby. Takže to je ten rozdíl, který je mezi tím předcházejícím typem. Bezbolestné ukončení života terminálně nemocného nebo nesnesitelně trpícího inkompetentního pacienta. Tohle je poměrně složitá záležitost, kdy se opouští ten model autonomie a bude v podstatě rozhodovat o tom pacientovi, který není schopný se vyjádřit někdo jiný. Bezbolestné ukončení života terminálně nemocného nebo nesnesitelně trpícího kompetentního pacienta, a buď to bez jeho žádosti nebo proti jeho vůli. To, co by bylo označováno jako involuntary euthanasia. Což by samozřejmě byl trestný čin prominného. Toto je předposlední, co ti, kteří se nevejdou pod terminální stádium a jde tam o nějakou medicínskou indikaci, například kvadriplegický pacient nebo psychiatrický pacient, to, co tady bylo zmíněno třeba už v tom úvodu. To, co navazuje potom na chápal case. A poslední typologie, která je uvedená, je vlastně o tom, že ten, kdo bude provádět eutanazii, nebude lékař, to je celý rozdíl. Teď můžeme vymýšlet různé kombinace, kdo by to byl zdravotní sestra, příbuzný, prostě kdokoliv jiný, jenom ne lékař. Tak to je ta poslední typologie. Dostáváme se k závěru, které má pár mých poznámek ke konci. Domnívám se, že eutanazie je odlišná od toho, co je ukončení nebo nezahájení marného postupu, to, čemu se říká utility. Pak bych navrhoval odlišovat eutanazii od suicidia, teď jedno jestli lékařsky asistovaného nebo nelékařsky asistovaného. Potom z toho vyplývá, že eutanazie může být toliko aktivní a toliko dobrovolná, tedy že ten pacient to žádá, a že tam bude figurovat lékař, který ten akt provede za kritérií, které tam jsou uvedena, že ten teoretický koncept bude autonomie pacienta, že ten pacient bude plně kompetentní, že jeho kompetence bude prověřena v nějakým dlouhodobějším horizontu. A potom jsou alternativně 2 kritéria, to medicínské kritérium jako terminální stádium onemocnění, anebo to, co mají právě v Beneluxu, nesnesitelné utrpení. Jestli jedno nebo druhé kritérium, potom by mohla tam být diskuze. A potom už je kouzlo nechtěného a tím končím. Děkuji za pozvání a za vaši pozornost. Takže já děkuji za úvodní příspěvek s tím, že bych řekl, že nám poskytnul relativně dobrý vhled o tom, o čem se můžeme bavit, nebo o čem by tady v podstatě bylo možno se bavit a uvažovat jako o jistých formách eutanázie. Samozřejmě, že
zde najdeme různé odpůrce a příznivce těch, kterých definicí, a možná, že tady taky se budeme bavit o tom, co to tady je v tom současném pojetí. Ale myslím si, pro ten vhled do dané problematiky byl ten příspěvek naprosto výborný. Já bych teda požádal teďka, jestli k tomuto příspěvku jsou nějaké dotazy, tak klidně se ptejte. S tím, že já tady následně využiju, kdyby bylo hodně svého práva tu diskuzi utnout a přesuneme se pak s těmi dotazy případně do té generální diskuze, ale tak bez mikrofonu. Možná, že by bylo lepší, já tady poprosím někoho z organizátorů, aby neběhal pan docent s tím. Já řeknu své připomínky velice stručně, ale nemyslím si, že jsou nastručné. Za prvé, obecně, medicína má v současné době velkou moc. Takže jde o to, že neexistuje něco jako tichá rada moudrých, kdy si to několik lékařů řekne ještě ke všemu latinsky, pane kolego, my to nebudeme přehánět. Takže v podstatě jde o pasivní rezistenci, kdy teda je to v podstatě eutanázie, ale nikdo se to nedozví. To je první téma. Druhé téma je to, že ta jedna studentská odpověď, tam nějak, když už pominuli všechny důvody k té existenci, ani se v té ledabilosti té věty zdá ohromně to skované, protože oni většinou nepominuli všechny. To je v tom asi ten trik. A teďka už jenom dvě řemeslné. Za prvé, naše latinářka řekla, vzdělaná konverzace latinská odehrávala se v řečtině, čili možný, že Augustus se nepřerušil, že furt mluvil řecky. A ještě jednu věc chtěl říct, že u toho ničeho je možná docela zajímavý, že on objevil, že u Schopenhauera, to, co říkal Stefan Zweig nebo někdo, že oni vědí už, co je to ta věc o sobě u Kanta, je to vůle. A tam, kde on říká van ich will, to ich je sice v té větě důležitý, ale to celý klíčový slovo je ta vůle, mimo jiný taky vůle k smrti. Tak já teda pokusím, aby případně byly nějaké odpovědi s tím, že bych hnedka na začátku nerad tady sklouzával do té argumentace ohledně té nějaké tiché dohody lékařů a tak dále. To myslím, že můžeme nechat případně do generální rozpravy, pokud o tom, protože je to naprosto kontroverzní záležitost a myslím si, že to sem úplně nepatří, takže tohle to bych ponechal stát. Děkuji. Ze strany řečníka není žádný komentář, takže já se budu ptát dál. S tím, že můžete nám asistovat, to by bylo to úžasné. Takže tamhle pan kolega se ptal a pak je vlastně nějak. Dobrý den, Milan Merský, spoluautor českého návrhu zákona o eutanázii. Já bych chtěl požádat, vy jste tam vlastně nějakou definici připodobnil tomu Beneluxu. Jestli některá z těch definic odpovídá té švýcarské verzi. Ve Švýcarsku vlastně eutanázii neprovádí lékař, ale ty ostatní prvky, jestli byste některá z těch definicí by se jim blížila. Děkuji. Děkuji, na to bych chtěl reagovat. To byl komentář díky za něj předchozí, nebo myslím, že na každý komentář musí být další komentář, ale na tohle bych reagovat chtěl. V první řadě bych chtěl říct, že podle mého soudu ve Švýcarsku eutanázie je trestný čin. Aspoň tak, jak já eutanazii chápu. Ve Švýcarsku je legální asistovaná sebevražda. A ta je legalizovaná velice volně. Asistenci může poskytnout kdokoliv. Jediná podmínka, která tam zákonem z roku 1941 je daná, je, že se ten člověk na základě tyhle asistence nesmí obohatit. Ale to, co je možné v Holandsku, by v Švýcarsku bylo trestným činem. Já nejsem právník, ale doufám si to tvrdit. Já jsem, nechci do toho vstupovat, ale samozřejmě z hlediska právního je velmi, nebo je relativně klíčový rozlišovat pojem eutanázie a asistovaná sebevražda. A já myslím, že to tady pak ještě zazní, protože ten jeden, jakoby řekněme, zastřešující právní příspěvek tady pak zazní. Takže jestli měl někdo nějaký další dotaz, prosím, ještě tamhle. Dobrý den, Plaskot, anesteziologie intenzivní péče. Mám pocit, že tím vyloučením medical futility jste jako problém eutanázie pro zdravotníky vyřešil. A je to poměrně rizikové řešení, protože pokud to není eutanázie, tak vlastně můžeme jako vždycky při vlastním volným stanovení medical futility pacienta zabít. Na tohle bych v tuhle chvíli reagovat nechtěl, protože
že jsou tady ještě 2 příspěvky kliniků, tak možná bychom tomu došli až po jejich příspěvcích. No.